Pánové, my jsme to vlastně tady v květnu upekli, to angažmá Petra Nedvěda. Je to tak, ne? Je to tak. No, takže tady máme jako velký vliv, velkou sílu. Ty jsi tehdy říkal, že by bylo nejlepší, kdyby ti s tou funkcí pomáhal Martin. Tak pomáhá? Bohužel nepomáhá, protože, jak už jsem avizoval předtím, někdo musí zůstat na střídečce, protože to bychom měli hospodu bez disciplíny, takže Martin zůstal na střídečce. A vlastně proto jsem se dneska sem vrátil, protože vy jste mi tady splnili moje přání a já mám další. No a říkej. Medaily. Medaily. A mistrovství světa. To se asi dá nějak zařídit, ne? Já myslím, že dá se říct, že nosíme štěstí a my si to přejeme samozřejmě taky, aniž by to bylo tiki-taka nebo bez tiki-taka. Určitě budeme držet palce, aby se to ani nevymklo tvé kontrole, jo? Teď jako trošku narážím na to, co tady chci řešit za malou chvíli. Budeš to mít, budeš vládnout pevnou rukou? Společně musíš. S Radimem Rulíkem? Musíš. Samozřejmě. Samozřejmě, že ta štábní kultura tam musí být. Už před prvním turnajem Karjala Cup jsme se o tady tom bavili. Samozřejmě budeme se ještě nějakým způsobem dál tohleto posuneme. Samozřejmě tohleto je taková kaňka fotbalu v momentální chvíli, takže tomuhle se chceme vyvarovat. A to slavení k tomu patří, ale po vítězství. Takže my samozřejmě se budeme snažit vyhrát tu medaily a pak samozřejmě... A pak to rozbalit. A pak to rozbalíme. Pak jedeme do Belmonda, protože teda tyhle ukázky, jestli to tam takhle funguje, tak jasně. Jako tam teda chci být taky. Ale já, Martine, marně postrádám teď v té minulosti, aspoň blízké, nějakou takovou kauzu z hokeje. Vy jste jako jiný, nebo... Nechodíte tancovat? Zaplať pánbu, že postrádáš, to musím říct. No. Jak říkal Petr, nebyli jsme žádní svatoušci nebo žádní prostě slušňáci, ale člověk si musí uvědomit, o co hraje v ten daný moment a je to o tom vybrat si ten správný čas. Samozřejmě je blbý před takovýmhle důležitým zápasem udělat něco takového, takže to jsme se vyvarovali a my jsme to tak v těch hlavách měli nastavený, tak říkám, nebyli jsme žádní svatoušci, ale tohle bychom si nedovolili. No.